Rychle vypadni, rychle vypadni. Ale ne. I don't like this kind of shit. Ach jo. Moc bych neměl drážit policajty. Hey! Not even a knock? Jo, jo, jasně, jasně, Janet. Do you know the whole... Those boobs! They're just too big. Oh, and there was something about the paintings. What was it? I can't remember. Oh well, have fun. Jdeme na to! Výlet do galerie. And he will be there. The him. The devil itself. No, spíš ne, ale... Kdyby náhodou, jo. Bude docela zajímavý fight. Jo. Kolem krvavý banky. Proč se... Ale kámo... A tě budu muset zabít, kamaráde. A musím počkat až... The fuck? Kam jako jdeš? Musím tě zabít. Kámo. Je mi to líto. Ale musím tě zabít. Nemám vzít jako klíč. Se na chvilku zdrhnu pryč. Já ho stejně potřebuju. Ten pitomej pak klíče klíčem ke všemu. To je docela vtipný. Pak klíč klíč ke všemu. Co many? Ty, voda na tom není. Ale... Musím něco prodat už. Prostě musím. Ten pak klíč potřebuju jako normální chleba. Nějakou přátelskou slevičku. Thanks. It's not a big beats me. Yeah. Oh. I'll tell you. So, did you need anything? All right. Okay, to máš. Picklock. A za 6 dolarů. Co ruku? Ruku nedostaneš každý den. Aha. Tak fajn. Co pistoli? Taky za 10, jo. Už se dostal na 73 a pořád by mi to nestačil. Co tady? A když podám jeden titan. Sorry,
Tohle je důležitější. Čauko. Haha, jdu zničit svět. S paklíčem jsem neporazitelný. Takže zpátky do galerie. No a radši půjdu tudy. Aby mě přitom nikdo neviděl. Nabafuju se. A vylokuj to. Hoho! My skills! Pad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 a. Johohoho, už jsem tady. Oh, 200 pade, nice. Jak to? Nevadí. Jsem přijel o humanity, to mi moc krev nepije. Takže zabila Abela. Co dělá Kain? Jde pryč. To já vůbec netuším. Co tak? Špatně. Špatně. A teď ten poslední. A přijde. On přijde. Podcvičím si kombíčka. Hu. Ha. Jo. Nejsem s nožem zas tak špatný. Tak pojď. Trošku krvavé lázně a vzniknu já. Ty to schytáš, krvavý gardine. Ale máš luxusní nechty. Tak pojď! Musíš umřít. Ano! Jsi na sračku. Super. Kouknem na to. Ta maškara jsem porušil celkem hodněkrát. Dám to do firearmu zase. Like always. Něco za dva jenom. Ale no tak, musíte být jenom něco třeba jenom za dva. Tak ne. Fuck the system. Tak. Tohle bylo easy. A jdem ven. Porazil jsem krvavé démony. No, tohle bude konec této epizodě. Příště se můžete těšit na takový flashback do minulosti, jak jsem získal tuhle ruku.